Takže hlásí tam u další části Batman Arkham City. Minule jsme se loučili někde v téhle části. Já jsem, když jsem se pak načet, tak jsem musel jsem trošku doběhnout, ještě jsem se tak tady rozhlížel. Já zkoušel jsem se podívat, jak jsme v minulé části, tam byl takový ten sidequest, nebo něco takového s tím schovaným týpkem, jak mi tam ukázal takový ten obraz na oku. Já jsem to hledal, ale nenašel jsem to. Ale zase jsem našel nějaký zvonící telefon, takže tam jsem to zvednul a tam byl tenhle ten týpek, mě volal. Já tady ukážu tenhle, nebo tak nějak se to čte, jaký psychopat, kriminálník. Pročet jsem si trošku historii těch postav, takže tak, musím dělat kratší videa, protože jsem to dával jen asi 3 hodiny, to půlhodinní video. A renderoval jsem to 2,5 hodiny, ale uvidím, jak to budu ještě dělit. Tak jdem dovnitř. Do kostela jdem vyslíchat nebo hledat Jokera. Jinak ubral jsem zvuk dialogů, protože jsem slyšel, že to bylo hodně nahlas, i trošku zvuky hry ostatní. Rozhodl jsem se, že tu hru budu občas sestříhávat, protože je docela poměrně dlouhá a budu tam dávat třeba zajímavé okamžiky, nebo teď ze začátku docela věcí, příběh samozřejmě. A když budu třeba hledat trofeje nebo takové věci, tak to třeba dělám třeba díly na hledání trofejí nebo tak, ale nebudu tam dát úplně celý to video. Takže jdeme dovnitř. Oh. Harley Quinn. Wow, to úplně nevymakala. Let the lady go, bat freak, or these people all get a bullet in their heads. To se úplně nezvládla, ale it would be a shame to get blood all over my nice new outfit. What do you think, bat brain? Bat brain? What am I saying? Of course you do. Who wouldn't? No, kdyby neměl takový hnusný make-up. So anyway, here's the deal. Mr. J is really not up to a visit right now. He's not feeling himself. Jestli si dobře pamatuju, tak ona byla psycholožka v nějakém té psychiatrické léčebně tady, ale fixovala se na Jokera, takže je taková zvláštní. Co teď? Takže ona musí s tím jít pryč asi. Teď říká, že udělá deal, takže musí jít pryč. A už je pryč. A necháme tady jako s těma lidma čtyřma, jo. Super. Co mám dělat teď? Attacking armed thugs head on is suicide. I need to disappear. Pick them off silently one by one. Takže mám zabít potichu jednoho po druhém. Takhle? Počkej. Ops. Jo, utek se. Dobrý. They don't know where I am. Good. Let's keep it that way. Time to survey the room. Plan out my tactics. Dobře, tak bych si myslím, jo, detective mode. 4 thugs, all armed, 2 hostages. This is gonna be easy. This is gonna be easy. Takže teď já tady mám běhat a nějaké potichu zneškodit. Dobře. No tak na toho nechci jít jako první. He's got a hostage. I can glide to the scaffolding above him without being seen and take him down from there. Tak jo, takže takhle. Can you see him? Where is he? Sam. A silent takedown. Takže tohle jsem vyřadil. Jeden. You're safe. Stay quiet. Nahoru. If I can get behind those two without being seen, I can take them both in one move. Tak jo, takže tak se pěkně zutáhle. A teď musím za ně potichu. Double takedown. Wow, tak to asi bolelo. No, to nás nemusí zajímat. He's got a hostage. I need to get behind him without being seen. Yeah, behind him je takhle. Takedown. Oh, nice. To byl poslední, tak ten tam asi nejbolestivější. The room is secure. You're safe now. Mám s ním kecat? Ne, nechci jít nahoru. Yo, Batman. Kdo to tady je? Wow. A ona se žije ještě. No to je jedno.
Jo, on se o mě asi stará. Takže tady prohledáme nějaká infuze. Tady je policajt. Zahrajeme se na piano? Ne, to asi nejde. Škoda. Okay, people, this Nemůžu is jim s ním Chief. We're pokecat? recovered Jo. here, not these animals. Můžu. Is she going to be all right? I think so. She got hit in the head pretty hard when Harley Quinn came in. We should get a squad together. Hit back. There's too many of them, officer. Stay here with the wounded. If anyone can find her, he'll do it. Okay, does everyone understand? Look after the These animals will pay. These animals? Tak jo. Jakby to jsou zvířata. Tady taky nic není. Tady myslím, že můžeme jenom takhle vlézt dovnitř, ale to nepotřebujeme. Tady taky nic není. Co je to tady? Taký lůžka. A teď chci prohrát, abych se sem pak už třeba nemusel vracet. Jo, tady je ten s tou zavázanou hlavou. A jo, co tady? Nic. A na druhé straně tam nemůžu tudy. Speak. Thank God you got here, Batman. After what happened at the asylum, I thought you'd settle for a quiet desk job. Yeah, right. When Shark closed down the asylum, it turned out there wasn't much work for an ex-security guard who failed to stop a mass breakout. This is the only work I can get. What happened back there wasn't your fault, Cash. What was Harley Quinn doing here? That crazy bitch busted in a couple of hours ago with the rest of these idiots. Took something up the tower, then blew up the staircase. Thanks. I'll check it out. Wait. I mean, sorry, Batman, I forgot. A couple of them grabbed one of the docks. Quinn said something about needing her to fix up the Joker. If she's alive, I'll find her. You concentrate on securing this church. It should keep you all safe. Jo, takže jestli jsem to pochopil dobře, tak oni unesli nějakou doktorku, protože Joker je asi zraněný. A něco dělali tady nahoře v Bell Tower, takže my se tam půjdeme podívat. A kromě jiného, ten chlapík pracoval někde normálně v kanclu dřív. Jo, oni odbouchli schodiště. Prej. Jo, asi tady odbouchli schodiště. A tam můžu jít takhle, takže... Žádný problém, žádný problém. Můžeme mít ještě opatrovejš. A tady může mít ještě opatrovejš, protože tady pořád nic není. New gadget upgrade available. A jo, dobře. Jo, a tady už je žebřík. Authorized personnel only. Tak jdem nahoru. Loading? Oh, to je pár dynamity. There's the gun. Beří. It looks like it's being controlled remotely by Joker. A tady to je pár jako dynamit, takže tady se to asi nebudeme úplně dotýkat. Tak jo, tak evidujeme zbraň. Zbraň na provázku. Locked. Ale Joker. Oh. Dive, dive. Space, space. Space, space. Oh, jdeme pryč. Boom. Dobrý, tak u nich jsem na čas. Alfred, I've got a lock on the signal used to remotely control the sniper rifle. Joker's behind this. Was there ever any doubt? The radio signal should lead me right to him. Good luck, sir. Takže teď musím 400 metrů nějakým směrem asi tam. Takže tam běžím. Tam ještě dojedu. A... Oh, tak tímhle směrem to není. A myslím, že by to pro teda díl docela stačilo. Já udělal takový krátší díly, nějaký 15 minut nebo tak. Ale tady bych mi tohle mohl vzít. Ne, ono tady to svítí, tak to je. Yeah. 350, to je dobrý. Ale, cože to tady mám? Arkham City is home to modern terrorist criminals, no, Jo, takže mám tady nějaký úkol.
Nějaký něco tady je. A tak teoreticky já bych si mohl třeba tady jít, ne ten hlavní úkol plnit, ale... Oh, tak tam jsem nechtěl spadnout. Ještě jsme vytáhli nahoru. Já potřebuji někam nejít. Gotham City Olympus. Sem. A čekáte, já bych chtěl jít tady... Side missions. Sem. Continue enter. Tak to bych musel jít takhle nahoru, ne? Tímhle směrem. Tak to je asi hotovej. Ne, není. Finishing. Tak, teď už hotovej. A ono jich tady docela dost, tak jo, tak jdem. Třískat. Bum, au, tak teď mě zranil, se to nepovedlo. A podle masky vypadají, že patří k Jokerovi. Au. Au, nechte mě bejt. Se musím soustředit. Ještě, tenhle, oh, mají baseballky, to by asi nechtěl jsem úplně, aby to by mohlo docela bolet. Au, ten už je taky vyřazený. Tak, boom, au, zase praštil mě. Tak teď ho kopnu, vyřazený. Tak teď ještě tohle, vyřazený. A poslední. A, konec, mám je. Takže, jsou hotový. A co tady mám prozkoumat? Kolik mám času? No já tady asi opravdu tu misi nějak jako ukončím. Už nahrávám tak 10, já nevím přesně jak dlouho nahrávám. Tak ještě uvidíme, co mě tady bude čekat. Vůbec jsem si nevšiml, co to je za budovu. A je to nějaká side mise, tak uvidíme. Loading complete. Krenk jsou to, je tady nějaký chlápek velký. Surprised to see me, Bane. To je asi taky nějaký týpek. Last time I saw you, you were wrapped around the hood of my car. You knew it would not kill me. I wasn't trying to. I'm in no mood for a fight. What are you doing here? Dr. Young's Titan formula. The Payaso managed to send some off Arkham Island before you stopped him. How much more did Joker manage to get off the island? Too much. That is why I am here. I will not allow the Basura of this city to abuse the Titan. Dr. Young used me to create it. It is my duty to destroy what remains. Titan je nějaká droga, to se musíš understand this. If you try anything, I'm taking you down. Už někde jsem to poznal we podle nějakých Titan těch containers, popisů tady. We destroy them. Deal? Of course. Each container has a radio beacon built in. There were 12 containers left in this city. Jo, takže každá měl mít 6 kontejnerů. Then we meet back here. Dobře, tak 6 each? Fine. Today isn't a good day to lie to me, Bane. Remember that. Jak nekouká Batman nahoru. Connecting to bed computer. A, ah, tady jsou všude ty sudy. Vypadá to. Where should I go next? Takže Bane. Professional criminal unknown brown when on venom green. Takže má nějaký jed. Dobrý strateg. A byl nějaký asi nějaký. Teď nevím přesně, jak bych to pomenoval. Jo, dobře, tak tady se tam musím nějak asi dostat, ne? Nebo, co kdybych zkusil? Ha!
Haha, to se mi dostal, co? Mám trofej. Je tady něco dalšího? I must get it all. Tady už asi se nemůžu moc podívat jinam dál. Ne, možná veterengem? Ne, tak nic, tak... Tak tady je všechno, našel jsem trofej a... Jdeme ven. Každopádně mám nějakou side misi akceptovanou, takže až budu někde dole, tak to třeba splním, nevím, třeba splním jednou, že si třeba dám přece vzetí, že na jeden díl Batmana, takže udělám... právě tenhle ten side quest, ještě uvidíme. A teď to vidím tak, že... Doběhnu k Jokerovi a... A tam to vypnu. Tak počkej, tak tady bych mohl zavít tady toho týka. Vyběžím zezadu. A silent takedown. A mohl bych ho zabít. Ej, ne, tak to jenom... Tak jenom takhle uškrtíme, dobře. A dál 150 metrů tam letím směrem. Tam je nějaký další chlapík, tak jo. Ha, mám tě. Tak to byl druhý, vypadá to, že docela se mi daří hlídky zneškodňovat. Tak, tady lezu nahoru. Tam je nějaký další. A jdu pořád dobře. She was all pissed about making sure some doctor lady got taken to the Joker. Listen up, dumbasses. Sonny's in the street. As you know, přiblížíme se asi nepozorovaně, protože mají zbraně. Takže to vezmu takhle tudy. 30 metrů nahoru a... jsem tady. Alfred. I need to find a route into the Sionis steel mill. Každopádně tady saving, takže já to tady asi přeruším. Jinak v nejbližší době ještě na YouTube očekávejte záznamy ze streamovaného zápasu ze StarCraftu. Budu to dávat normálně na seznamu videa, protože to je přece jenom tomu, čemu se věnu trošku víc než let's play, takže tam to možná bude připravit trochu rychleji. A tady dokonce nádrž s tím Titanem. Takže zatím bych to tady teda ukončil a já musím jít tam asi u toho komínu. Tak jo, takže tady to ukončím a abyste se bavili, když se vám to líbilo, dávejte lajky, odebírejte mě a hoj.